Já si netroufám posuzovat to, co bude. A ta čísla, tak jak jsou předváděna, tak asi moc dobrá nejsou. Mě na tom spíš zajímá, co bylo a co vede k těmto číslům nebo k těmto úvahám a předpokladům. No zcela evidentně jsou to dvě věci. Absolutní totální selhání jednotné měny, euro a evropský sociální systém nebo řekněme sociální ekonomika tohoto typu, tak jak se v Evropě dělá. To jsou dvě věci, které spolu souvisí. Sociální náklady již nejsou dále možné financovat, ale lidé je považují za své nároky, tudíž je vyžadují, vlády se zadlužují, no a klec, která se nazývá euro, jim nedovoluje, aby jejich hospodářské politiky byly efektivní. To jsou dvě propojené nádoby a uvažovat o budoucím vývoji znamená uvažovat o tom, co uděláme s tímhletím. Protože budoucí vývoj, a já se velmi obávám, že bude jenom horší, neboť euro a sociální ekonomika jsou nedotknutelné mantry, to tady nikdo nesmí kritizovat. No tak pokud to půjde dál, no tak asi nás dobré vyhlídky nečekají, což neříkám rád, protože bych chtěl říct něco optimistického.